Předčasné Vánoce měly tuto sobotu kočky bez domova ve spolku Naděje pro kočky v Plzni Bručné. Lidé, kterým jejich osud není lhostejný, jim nosili dárky a některým svěřencům se dokonce splnilo i největší přání – nová rodina. Den plný mazlení si užívali v sobotu kočky i jejich návštěvy. Ve spolku Naděje pro kočky totiž měli adventní den otevřených dveří. Návštěvníky už na schodech vyhlížel například kocourek Čert, který se na dnešní den náležitě ozdobil. Jak vidíte, nikdo sem dnes nepřišel s prázdnou. Pro některé kočky se ale dnešní den stal dokonce i začátkem lepšího života. Odešli totiž domů se svou novou rodinou. Mám doma už jednu kočičku, která byla osamělá, jsem si sem přišla pro další, když jsem se dozvěděla, že to bude ten adventní den otevřených dveří. Ta návštěvnost je veliká a všem děkuji, opravdu všem moc krát děkuji a chci jim popřát všem dobrým lidem krásné Vánoce a pohodový rok 2016. Ty nejkrásnější Vánoce v životě ale letos nejspíš oslaví týraný kocourek Kozlík. Jehož životní příběh dojal snad každého, kdo se s ním setkal. Kozlík totiž dnes také odjel domů. Kočky z útulku jsem chtěla vždycky, protože proč si nevzít nějakou, kterou může člověk zachránit? Proč zrovna Kozlíka? Protože je ošklivej. Protože je takovej, že ho možná nikdo nebude chtít. Našemu Kozlíkovi přeji hodně štěstí a hodně úspěchu v novém životě. Někdo tady dnes ale přece jen zůstane smutný. Péťa tady měl největšího kamaráda Kozlíka a toho si teď adoptovali, takže mu asi bude smutno, protože s ním každý večer spinkal. Byla bych ráda, aby si ho někdo vzal do nového domova. Naději pro kočky nakonec v sobotu navštívilo skoro 60 milovníků zvířat. Komu se ale přijít nepodařilo a přece jen by chtěl opuštěným a týraným kočkám pomoci, může se na spolek obrátit kdykoliv. Michaela Hudečková, televize ZAK.